Dinofandové. Dlouho jsme se neviděli, ale teď se budeme vídat rozhodně častěji, protože video je od slova vidět se. Tak to asi ne. No prostě, chceme být s vámi pořád v kontaktu a proto jsme si pro tento rok připravili spoustu zajímavých věcí. Jako třeba dneska. Dneska se vypravíme do Dinoparku Liberec, kde jsme před nějakým časem, asi před týdnem, no, když se na to koukáte později, tak to bude asi už víc. No, to je jedno. Prostě jsme tam vysadili. Spíš jsme tam vypustili malý miminka krokodýlů, který se tam ubytují a budete se moc na ně přijít podívat. Dinopark Liberec, Dinoterrarium, jdeme se tam podívat teď. Paleosuchus trigonatus. Česky také kajman klínohlavý. A teď hlavně nezakopnout, ať tu nenatáčíme 18. pokračování filmu Čelisti. Stop! To není o pánech, co hrají na čelo. Ale teď pozor! Žene se sem druhohorní bouřka! A je to tady. Napětí by se dalo kousat. Pojďme tedy s popcornem a zatajeným dechem sledovat, jak jsou tihle přímí potomci dinosaurů milí a přítulní. A už je pohoda. Tak ať se vám u nás líbí. I když jsou to zatím takovýhle prdci, jednou dorostou až do velikosti 130 cm. Zpočátku nasadíme cvrčkovou stravu, později myší a až se nám nevejdou do terária, pustíme je do řeky. Ale raději do té jihoamerické. Tak co tomu říkáte? To jsou divočáci, co? Sami jsme na to zvědaví, jak se jim bude v Dinoparku líbit a jak nám tam porostou. Tak se na ně přijďte taky podívat. Budeme se na vás těšit, děkujeme, že jste s námi a nezapomeňte tuhle dobrou zprávu třeba sdílet svým kámošům nebo kámoškám. Taky nezapomeňte třeba dát odběr, abyste něco neprošvihli. No a při nějaké příští reportáži se budeme na vás těšit. Mějte se, Dinokrálovsky. Ahoj.